な。表情を。Our future stars live yards from this stadium. They look to this place, as we all do, for inspiration. Nice, good, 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 good touch. One and two touch. It's getting harder to see though. Go back. Take him. They're looking elsewhere. They're looking over their shoulder. It's blades. It's beef. It's madness. These kids are killing their future. It ain't about that noise. God's sake, man! So how do we change this? Yes. Options, concrete angles. Everyone needs inspiration. This game we love. They can change our lives. We've got the colours they love. Let's use them. No more red. No more red. No more red. Tak já vás tady vítám, Míšo, Martine. První komentář, první reakce nechám úplně na vás. Nejsem úplně jako fotbalový fanda a samozřejmě ten kontext, jako, který je hodně hozený do Británie, tak možná jsem jako nechytil, ale jako celkově vydařený kus reklamy. Ale fakt to chce asi jako větší zamyšlení, že jako na první dobrou ten pocit je takový jako neúplně wow. Mm-hmm. Já mám ráda sportovní reklamy, protože mi přijde, že vždycky promluvají, jsou emotivní, hrajou na ty emoce. Adidas, Nike a podobné brandy si dokážou i pohrát s tím, že to trvá fakt dlouho a člověk to dokouká a dotýká se o to. Takže tady si myslím, že to je jako taky splněno. A zároveň možná právě ta lokálnost, to, že se to týká jako fakt Londýna, nebo prostě jako fakt je to jenom jejich, tak se mě to nedotýká asi tolik, jak by mohlo. Jo, to je nějaký jako můj první asi pocit, který jsem měl, když jsem dělal tu reklamu poprvé. Kdybych otevřel to téma, jsou teda jako sportovní brandy nebo obecně brandy ty entity, které by měly vlastně o těchto těch tématech mluvit, otevírat je, poukazovat na ně? Tak určitě jo, protože vlastně ty sportovní značky mají klíč prostě těm sportovním fanouškům, ať už to je prostě přes nějaký merče, symboly. A to je asi jako ta masa, která to konzumuje a vlastně jako není úplně jednoduchý jim dát nějaké jako pární argumenty občas, ale ten sport to dělá prostě přes ty emoce. Takže jako otvírání přes sportovní značky a emoce určitě. Za mě je tam jako velká část i té komunity, jo? Protože sport ano, budí emoce, člověk i vlastně je rád v komunitě a něčemu jako faní nebo za něco kope. A vlastně o to větší to má zásah. A vlastně, když chci někam patřit, tak chci jako to posílat dál a být, jako vyvolat tu hrdost. Myslím, že by tam jako, že to je něco, co je silný. A sportovní kluby často zastupují, ať to jsou rodiče, ať to jsou školy, u těch mladých. Takže tam vlastně vidím jako velký potenciál mluvit o té tématice, rozšířit to téma. Ale vlastně nevím, jaký ten zásah vlastně v reálu byl, co se týče tady té reklamy. Tak ono je to čerstvý. Jsme řešili, že vlastně to proběhlo někdy v lednu, ten zápas, kdy se v těch drezech hrálo. Kdybychom se koukli na to jako z toho brandingového pohledu, přijde vám to jako riskantní nebo naopak odvážný? Jak jako to vnímáte z pohledu? Ještě vlastně, že máme Arsenal, vedle toho Adidas jako sponzor. Jak to celý rozklíčováváte? Jako, jak to vzniklo? Nebo proč jako by se takhle rozhodli? Zajímavá otázka, jako kdo přišel jako za kým vlastně asi jako logicky možná oslovil a Adidas jako Arsenal, aby něco spolu vymysleli. Ale třeba jako na mě jako přesně úplně nefotbalového fanouška,
tak já v tom jako vidím hodně velký podpis a spíš jak, že se jako benefituje ten Arsenal. Vlastně díky tomu jsem potom měl jako potřebu se podívat, jak to pokračuje, jak pomáhají tomu svým okolí, jak integrují ty možná problémy mládež do sportu a tak dál. A vlastně jako zajímal jsem se o ten Arsenal. Trošku jsem ten Adidas vlastně jako vnímal, jako že stojí bokem, takže jako čistě z pohledu mýho to pomohlo brandu Arsenalu, ale asi bych o tom mluvil tak, že to nepomohlo úplně Adidasu, což je docela zajímavý. Co by to znamenalo, že mu to tolik nepomohlo? No, že vlastně jako ten nějaký to jako povědomí a diskuze, který to rozvířilo, tak byly vlastně témata, který tam řešil ten Arsenal. A to, že by jako Adidas pomáhal zlepšit situaci na ulicích v Londýně, řekl bych, že vlastně z té reklamy to lidi pochopí, že Arsenal je ten hodnej. Tam mi zaznělo vlastně, že je potřeba inspirovat. To bylo taky jako gesto. Jako otázka, nakolik tohle to gesto dokáže reálně pomoct a nakolik je to komunikační téma. Stopro, já vlastně třeba nejsem jistá, co znamená pro Arsenal vlastně to, že se zbavili tý červený. Jsme se o tom bavili už jako před chvilkou. Je to pro něco velmi signifikantního. Já třeba spíš faním Manchesteru a tam ta červená je taky. A asi chápu, že pro takového toho skalního fanouška je to něco jako velkého a fakt obrovská změna, ač je to jako pro běžného člověka, jako no, tak dali jako jinam. Jo, oni, že jo, tuším, že tam nejsou pak jako sponzoři, ono vlastně se tam jako hodně zakryje, co tam jako je vlastně a ty dresy jsou moc pěkný. Otázka je zase dál, jako jak to šířit, jo, pokud ty trika fakt dávají jenom těm vyvoleným, který dělají něco pro ty komunity, tak jako super. A jakoby jestli to má udělat nějaký boom, anebo to má být fakt jenom statement, je prostě, tam jako vidím taky dvě různý vlastně věci, dva postoje. Mě trochu překvapilo, že vlastně až v té případové studii se píše o těch 10 000 vlastně jako případech, útocích nožem, jak to nazvat. A že vlastně to v té reklamě nezaznělo, takže pro ty nezúčastněný je to opravdu tak jako pod povrchem, nedokážu si to představit, kdyby třeba tenhle ten pojem nebo tohleto číslo tam zaznělo, tak by bylo vidět jako vlastně velký problém a zároveň neviditelný to je. Má tam ani není vidět ta agrese vlastně v té reklamě, nebo jako je tam hodně skrytá. Jo, je to jasně, že jako fotbal, trénink, komunity, tam jako super to prostředí toho Londýna, ale tím, že tam není ta agrese, tak si to vlastně člověk jako úplně nezvědomí. Že tam je fakt nějaký zlo versus nějaká inspirace, nějaký dobro. Se to tam jako nesetkává. Je fakt, že oni tam přesně nedali takový ten jako důvod, vlastně tohle je problém a my ho teďka jako řešíme. To si člověk musel dozvědět vlastně, jak ten problém je velký a vlastně co to jako na co to odpovídá až při nějaký jako dalším jako studiu, což samozřejmě na jako nějakou jako wow věc je špatně, protože to by měla být vysvětlená nebo pochopená z začátku. Oni i v nějakých médiích byli vlastně vyjmenovaný ty chlapci a bylo tam 14 let, 18 let, 16, vždycky místo, kde byli zabitý. A jako ty, to je něco, co vyvolá tu emoci, jo? Protože si to najednou identifikuju. Je to prostě vlastně ještě volevo dál, no, protože je to konkrétní. Jsme jednou tady měli ještě kampaň, která byla jako latinskoamerická banka, která udělala takový gag, že vlastně na zápase v mezičase jezdil samotný fotbalový míč a upozorňovali na ten jako neviditelný sport ženského fotbalu. Mm-hmm. Takže mi přijde, že vlastně ty týmy nejsou úplně ty, které jsou, nebo ty značky, úplně ty, které jsou v pozici to řešit, že jsou trošičku jako Greta v rámci udržitelnosti, jako jsou ty, co na to poukazujou. A vnímal bych asi jako úspěch v momentě, kdy na to někdo navazuje a dál to řeší, než že by vlastně ty brandy si to vzaly jako nějakou svoji dlouhodobou CSR aktivitu. Tak no. Tohle třeba fakt dobrý bod, jako vykopnout to tak dobře, aby to oslovilo i další, ty se přidali. My třeba jsme se bavili, že Adidas sponzoruje právě Manchester United, který jsou taky jako červený, to znamená jako no more red, jako jeden tým v Premier League versus prostě jako natchnout to a vlastně jako na nějakou dobu to odbarvit a prostě jako bejt silnější, ale že to vzniklo u toho Arsenalu s Adidasem a ty jsou prostě tou inspirací, která inspiruje i ty další velký kluby, no. Tu sílu trošku. No a to právě zase vnímám přesně, co jako vlastně tou reklamou chtěli docílit. Chtěli na něco poukázat a vlastně vyjádřit svůj postoj, tečka, tak jako v tu chvíli je to fair enough. Ale ve chvíli, kdy chtěli udělat jako něco navíc, tak historicky, že jo, dřív byly náramky bílej, černý proti rasismu. Ve chvíli, kdy ho nosila
půlka města, tak to jako se šířila ta myšlenka a nějak se podporovali. Tady to vlastně tím, vlastně ty fanoušci do toho nejsou zatažený a věřím, že z x tisíc jako fanoušků na stadionu jsou nějaký policajti, jsou lidi, kteří znali ty mrtví a jako ty příběhy se tam dají mnohem, jako více s tím dá pracovat, jo. Je to takový symbol, že když bylo v Americe ten ta kauza okolo toho zavražděného vlastně Černocha, tak těch symbolů v tom fotbalu a v jiných sportech bylo mnohem víc. Tam je trošku, nebo pro mě trošku škoda, že ten problém vzali fakt jako velmi lokální. Ano. Kdyby vzali pár vět navíc a ukázali, že se to děje všude, tak si dokážu představit, že by vykopli a třeba nějaký další týmy jakýchkoliv sportů by navazovali jenom bílým dresem a vlastně stal by se z toho nějaký movement. Tady to bylo čistě londýnský, takže mám pocit, že to vlastně chce zůstávat v tom Londýně. No. Asi jo, no. Proto přemýšlím nad tím vlastně i jaký to bude mít dosah reálně. A nebo jestli to je jenom, hele, tady to je prostě náš brand, náš postoj a tady s tím se identifikujeme a tečka, jako nic jiného už jako moc nechcem dělat. Na druhou stranu vlastně mi přijde, že tím, že mají svoji akademii a podporují vlastně ty lidi, kteří jako začlenují ty mladí do fotbalu, do sportu, tak vlastně nějaký jako aktivity dělají, jo, že prostě mi tam jako něco chybí, mě osobně. Otázka ten pohled, no, jako jestli prostě ten jejich primární cíl prostě byl jako to lokální, to prostě chcem pomoct jako tady a nechcem o tom mluvit jako po celém světě, tak pak se to povedlo, pokud ta ambice toho Adidasu, která asi není úplně jako jenom londýnská, že jo, ale je globální, tak tam potom to možná ztrácí trošku tu nadstavbu. No, tak zase, jako co se týče dosahu na sociálních sítích, tak vlastně, když to sdílel Arsenal, tak tam ten dosah byl jako maličkej. A když to sdílel, teď mi vypadává jméno budoucího Jamesa Bonda, tak to byly 100 tisíce. Jo, a že vlastně ty osobnosti jako zvolili jako skvěle samozřejmě, ale přesně jako ten dosah na tu komunitu Arsenalu mi přijde, že možná se pletu, ale nepřijde mi jako dostatečný. A to se zase na to si říkám, jako když seděli u toho stolu a řešili tu marketingovou strategii toho, tak jako jaký to očekávání bylo, ale jako dokážu si představit, že by mohlo být větší, no, že ten potenciál to má vlastně obrovský. Tak to vnímáte tak, že vlastně jako dosah byla pro ně ta metrika, to se ještě chci doptat, jak to vnímáte v tomhle směru, co pro ně byl ten cíl? Jako z toho, co člověk samozřejmě vidí, tak tím, že ta kampaň je venku měsíc, tak asi jako brzo hodnotit jako dosah, že ten prvotní, jako ten wow, si myslím, že samozřejmě z pohledu jako tady českého člověka jako asi nebyl tak velký z nějakého jako screeningu, kam to dosáhlo, ale jako pokud to bude dlouhodobý, bude se to nabalovat nějaký snowball, tak pak asi to kápičko, který měli, se může naplnit, ale člověk ho nezná. Často bývá, no. Že vykopnou takovýmhle hezkým a tím to končí. No, jako bylo by, za mě by bylo fakt jako super, kdyby se toho někdo chytnul a klidně to šířil, protože to téma je velký, jako jo, a je, teďkon to vyzní jako hloupě, ale jedno, jestli to jsou jako napadení s nožem nebo se zbraní, nebo prostě bitky mezi těma mladejma, pořád to má inspirovat ty mladý spíš ke sportu, než aby se prostě prali, jako ta message jako je celkem snadná a přesně ten problém bude úplně stejný v Madridu jako v Arsenalu. Ještě taková jako poslední filozofická otázka nakonec. Kdo by teda měl tohleto téma jako nejvíc řešit? Napadají vás nějaký další entity, který by si měli vzít tohle téma za svý? Tak samozřejmě, že u Vatrova jsou prostě nějaké jako státní instituce, který mají rozvíjet a integrovat školství, sporty a tak dále, takže jako tam. Ale samozřejmě ta síla té komerční sféry a takových značek těchhle brandů je určitě větší. No. Takže kdyby se to spojilo, tak to by byla asi jako win-win. To, že by to mělo řešit jako stát, jako jasně, ale kdo má jako sílu, jsou fakt ty sportovní kluby a nejenom kluby, jsou to prostě školy, jsou to veškerý zájmový činnosti, jo. Myslím si, že i spousta z nás vidělo spoustu filmů, které jsou o sportu, o zpěvu, o tanci, podle skutečných událostí a je to vlastně furt stejný. Prostě ty osobnosti tam jsou obrovský a dokážou motivovat a inspirovat. A jestli to inspiruje jednoho člověka, tisíc, milion, je jako jedno. Prostě každý krok kupředu jako je dobrý. A myslím si, že čím víc jako lidí se spojí pro jednu jako věc, tak tím je to jenom jako širší zásah. Takže chápu správně, komunity?
Já jsem určitě fanoušek komunit, protože prostě fakt vnímám, že mají jako sílu. Mm-hmm. Má to pak jako smysl, no. Má to ten dosah a možná se tam dá to KPIčko fakt dosáhnout. Je fakt, že tenhle ten, že jako, kde to vzniká, ta agresa, že ten svět vznikají ve věci, no, v těch komunitách, který potřebují jako nějaký symbol, jsou to většinou lidi, kteří nemají ty kotvy rodinný a tak dále, takže vlastně pro ně přesně jako ten symbol je fakt jako hrdina a tam to vede. To možná jako ta bublina, která je, má všechno a děti, které jsou prostě jako v pohodě, tak nedokážou mít asi takovej ten vztah k tomu hrdinovi jít se zatím, takže ta inspirace v té komunitě je fakt klíčová, když se správně vybere ten hrdina. Super. A za mě teda fotbalový kluby nebo jako veškerý sportovní kluby mají fakt jako obrovský potenciál, jsou v tom i jako peníze a už jenom ten počet fanoušků, který je na tom stadionu a další jako tisíce miliony, kteří na to koukají v té televizi, to je prostě všechno. Každý z těch lidí je ten, koho můžou jako zasáhnout. Takže vlastně obloukem dojdeme k tomu, že oni by měli tyhle ty aktivity dělat a poukazovat. Stopro od klubů v oblastním přeboru až po Premier League. Tak, honit se zatím kulatým nesmyslem jako určitě je ten nejspojující a nejširší vlastně jako možná sport, který může něco změnit. No. Super. No tak jo, díky moc. Taky děkuju. Děkujem a my se vidíme příště.